Král bílé stopy, Roman Kudelka poprvé. Jo. Dobrý, dobrý, fakt stačí, stačí, stačí. No, co bys říkal? My jsme samozřejmě nachystali dvoudy. Ale pak on se uviděl vás. Takhle byl jak ta brada. A nemluvil. No, jasně, jasně. Král bílé stopy je tradiční anketa s téměř 50-letou historií a i hned v okamžiku, kde jsme se dozvěděli, že ji nebudeme moci uspořádat tak, jak jsme zvyklí, tedy v rámci gala večeru, jsme se rozhodli, že ji uspořádáme jiným způsobem, netradičním. Z našeho pohledu by byla velká škoda, kdyby byla anketa o nejlepšího lyžaře či snowboardistů uplynulé sezóny přerušená a v historických tabulkách by bylo v kolonce roku 2020 prázdno. A proto jsme se rozhodli krále vyhlásit jinou formou, prostřednictvím televizního pořadu, kterému pracovně říkáme experimentální dokument. Oslovili jsme proto režiséra Petra Horkého a Jana Budaře. A už teď můžu říct, že to byla jednoznačně správná volba, což se ukázalo hned při sestavování scénáře a vlastně se to ukazuje i během každého natáčecího dne. Kdykoliv jsem byl na jakémkoliv udílení, mě vždycky hlavou běželo, jak to udělat tak, aby vlastně z těch hlavních hrdinů nebyly hlavní hrdinové, přitom aby byly ocenění a přitom aby to šlo rychle a aby se v tom nějakým způsobem odrazila taková jako určitá absurdita toho jako vybírání a ukazování na ty nejlepší. A takže ve chvíli bylo řečeno, že vlastně koronavirus a karanténa nám zrušili všechna pravidla, tak já jsem taky zvedl stavidla jako všech možných pocitů a pustil jsem ven tu asi nejvíc ulítlou představu, kterou jsem kdy o jakémkoliv udílení cen měl. A měl jsem štěstí, že to dopadlo na půdu plnou odvahy lidí z Svazu lyžařů České republiky. No a tak jsme se pak mohli pustit do té práce, kterou jsme udělali. A uvidíme. Jako věřím, že budou diváci, kteří ocení odvahu, jakou Svaz lyžařů a i sportovci ukázali. A taky věřím, že asi bude skupina lidí, která nám to rozprtně neodpustí a je život. No. Protože nastala karanténa všeobecná, tak se nemohlo pořádat předávání cen krále bílé stopy, tak vznikl nápad, že by to byl takový polodokumentární, polohraný formát. A já jsem takový průvodce tím programem, zároveň předávající těch cen a zároveň fiktivní postava Jaroslav Říp, který se stará o ceny, protože je takzvaný ceremoniář. Tohle to vlastně už je odnesený, jestli můžu tam poprosit. A jdeme nosit, jdeme normálně brát. A dovnitř někam to mám dávat? Jo, dovnitř. Jo. O polovinu nebo možná i třikrát, to prostě s tím se nedá nic vyvrtat, protože jede pomalejc, než by měla jet. Tam jsi byl. Tam jsme byli, no, že to. Tak to samozřejmě můžeš cestovat v počítači. No. Přesně tak. Tady to tam třeba je v té pyramidě, tady ten tajtel. Jo. Představ si, jak vylezeš třeba na Mount Everest. A to už je? To už takhle je? To už je? Co to udělá? Tak vás stačí? Združená z roku. Bylo to skvělé, je to tady v Rokytnici na kopci, takže jsem tady takhle v létě poprvé. Viděl jsem, jak pracují profesionálové, takže je to zase něco jiného. Já jsem koukal, zíral jsem a bavilo mě to. Sice jsem tam hrál asi 5 vteřin, ale bylo to skvělé. Dá se říct, že asi jo, že to byla první zkušenost a byl jsem taková podržtaška, takže vlastně pomáhal jsem jim dávat věci, ale samozřejmě potom
vevnitř už jsem jenom koukal, jak to všechno probíhá, ty věci neznám takhle, potom už to vidím jenom v televizi nebo nějakým filmu a je to něco novýho, no. Je tam strašně moc lidí okolo a než ten film vznikne, tak je to spousta práce. Takže stop, děkuji, zbalíme, pojedeme. Jdeš to. Zatím čekám, ale užívám si to, protože hezký počasí, je krásný výlet a příjemně strávný čas čekání. Už jsem několikrát něco točil, většinou reklamy a no, vím, že to trvá dlouho. Řidič pravo, pravo, výborné. Jde k vozu, volá, ne, nepomáhejte mi, řidič mu otevře vzadu kufr, říp dá věci do kufru, zavíráme kufr, oba nasedají, odjíždějí. Ne, ne, nepomáhejte mi, stačí ten kufr. Děkuju. Je to cena na velikou cenu. Král bílé stopy. Trenér roku, to zrovna tak vyšlo. Může být? Tak nic, teda. Jo, já děkuju vám. Tohle je k tomu. Děkuju, hodinu teda. No, já děkuju vám. Čepici teda na. Čepici asi ne. Honza Buráš, ale mu říkáte, co chcete. Říká, tady má přehávání. Tady má. Tady akce. Nechceme se pouštět do žádných hereckých akcí. Aha. Čím je herecká akce, ale čím víc pasivní, v podstatě špalek, prostě vrátnej. Aha, není. Aha. Já tam musím. Bylo to trošku náročný, protože to muselo být na dva dny, takže vlastně to byl jeden den večer a druhý den pak dopoledne, ale myslím si, že se všechno zvládlo a musím teda poděkovat i tady režisérovi i všem ostatním, že na mě byli hodný, protože nejsem žádnej herec a bylo to takový příjemný pro mě. Pana bude obdivu jako herce a byl jsem z toho hodně nervózní, ale nakonec se ukázalo, že není důvod proč, takže jsem rád, že mám takovouhle i krásnou vzpomínku a památku na to, že jsem si s ním mohl v úvozovkách aspoň chvilku zahrát. Já budu vlastně takový sekuriťák, který to tady všechno hlídá a vlastně nemám nikoho pustit dovnitř, ale pak ten děj už prozrazovat nebudu, to už uvidíte určitě potom v tom filmu a otvírám bránu, takže jsem takový noční hlídač. Vlastně čím méně to bude hraný, tím silnější to bude, že prostě tam to je vlastně na Janovi, aby se tam odehrál prostě tuto uhu po té kvalitě a vy se nehnete ani dobit. No, co by říkal? Ten chodíček. Je čerstvý? Je. Je poslední. Nebude mi blbě. Byla to nová zkušenost a byla to docela sranda. Jsem znuděná kantýnská. Myslím, že to všechno proběhlo tak asi jak mělo, takže dobře. Jsme
jsme s Honzou tady nachystali dlouhý, ale pak Honza uviděl vás, takhle byl jak tam prada. A nemluvil. No, jasně, jasně. A co je Honzo? Ale prý nakonec nebudu říkat nic. Oni asi nechtějí, abych mluvila. Oni asi vidí, jak mluvím rychle. 13.1.1. Bylo to strašně fajn. Byla jsem hrozně ráda, jako, že jsem se to mohla vyzkoušet, jak to funguje v filmu, kolikrát se to musí sjet, jakým způsobem komunikujou a byli hrozně milí, takže jsem se to užila. Klidně bych to vydala další. V tom filmu jsem hrála obsluhu toalety na Žofíně. Tak mohla jsem si luštit křížovku, takže to bylo docela v pohodě. No. Neměla jsem žádný velký dialog, je teda spíš žádný, takže dobrý, aspoň je sranda. No úplně bych nerada takhle skončila, ale samozřejmě ta možnost tady vždycky je, tak aspoň něco bych třeba mohla dělat. No. Jsme tam. Není to kombinéza. Já děkuji, prezidente. Jaroslave, taky děkuji. Je radost s tebou spolupracovat. S tebou taky, Lukáši. Díky. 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 Já jsem stvárnil svoji roli prezidenta Svazu lyžařů. A s Honzou Budařem jsme chvíli trénovali natáčení, kde on mě uvádí do velkého sálu na Žofíně. A já jsem mluvil k plnému sálu sportovců, trenérů a funkcionářů. Takže to byla moje role v Krále bílé stopy 2020. A já si myslím, že ten dokument, který vzniká, tak určitě to bude něco jiného. A s Honzou jsem si to užil, s ním je sranda. Stačí. Přijde za tebou, ale se dneska to mám rádi celou a odcházku. Sezení lepší, sezení v práce, že ty je hezky. Jo, se rovnou začal sezení. Přesně tak. Mávnout, prosím. Dobrá práce. Díky. Dobrá práce. Tak byla to zábava netradiční. Zase nová zkušenost a užil jsem si to. Byl jsem vlastně zahradník na Žofíně a jezdil jsem tady se kačkou. Ne všechno se povedlo na poprvé, ale šlo to celkem rychle a jsem s tím spokojený.
svědění, ale mě děkuju a chlapovi tak, že už je to zvláštní za to. Je to tak, že vlastně celá ta... Nelezte mi sem, teď jsem to vytřela. Pardon, promiňte. Já se jenom potřebuju dostat k pódiu. No, tak po špičkách. No. Já tam stvárním roli, kterou pravidelně i předvádím u sebe doma v bytě. Ale je to prostě taková neúplně milá paní uklízečka. Natáčení jsem si užila, tak bylo to takový rychlý, intenzivní a já vždycky z těch věcí mám trochu obavu, když po mně někdo chce opravdu trochu jako hrát, protože já to vlastně vůbec neumím a nedělám a samozřejmě se stydím. Ale bylo to super, atmosféra byla příjemná a měla jsem pocit, že jsem dělala to, co se po mně chtělo, takže jsem nebyla moc velkou přítěží. Člověka to hlavně pozbudí pak přesně, když se to musí nějak opakovat, že není nervózní a nepřeřekává se a tak, že se v tom trošku jako usadí a aspoň má pocit, že to přesně úplně jako nekazí. Toho přeju. Děkuju. To je vaše. Můžu se vzít. A gratuluji. Fakt nebude říct, že to je hezký, musím říct. Jsme to hodnotili, jsme to. Řeknu, tak kamera jede. Určitě by to nešlo, tak když žiju v Rakousku, tak se nedostanu do Čech, takhle přes hranice prostě je všechno zavřený. Hraju sám sebe, protože mi volal s vás a chtěli po mně, abych přijel do Čech na to natáčení, ale protože to nebylo možný, tak jsem se nemohl dostavit. Bylo to hezký, bylo to určitě něco novýho, nikdy předtím jsem něco takového nedělal, ale užil jsem si to. Nedá se to úplně porovnávat, sice točíme vážně hodně, víc než v jiných disciplínách určitě, ale nikdy žádný dialogy, nebo většinou ne, a proto je to něco nového pro mě. Já jsem Petr Horký, já to tady nějak koordinuju, dobrý den. Jste? Ferda Mazurek, kameramán Michal Deliopoulos, Lukáš, Díden. Jana je tady pro nás šéfka produkce a výroby, a to tady všichni znáte. Dobrý den. Dobrý den. Nasazování tím pádem bych nedělal, tak to je dobré. A šlo by vám takovou vzít na... Jo, zkusíme, když to nebude sedět, tak dáme jinou. Já si myslím, že jsem byla zlodějkou koruny. Bylo to hrozně fajn a hlavně strašně rychlý, takže jako já jsem ráda, když je to krátký, protože přece jenom ten program je narvaný, ale jsem ráda, že jsem si na tohle udělala čas. A potkala jsem skvělý štáb, byli opravdu profesionální, a tak to byl takový fajn uzavření dne. V duchu jsem si říkal, protože já jsem vlastně nikoho z těch sportovců osobně neznal, takže jsem se trošku bál,
abychom je nenutili do hereckých poloh, ve kterých by jim to bylo jako nepříjemné, ve kterých by se cítili, že jsou nuceni do něčeho, co jim není vlastní. A taky jsem považoval za důležité, že se fakt nechci nikoho dotknout, hlavně z těch oceněných. To je veliká věc, dostat takovou cenu. A nechtěl jsem to jako shodit ze stolu nebo jako znevážit to. A teď po natáčení mám obrovskou radost z toho, jak k tomu všichni přistupovali jako sportovně a s nadhledem. A prostě fakt jeden vedle druhého, každý z těch lidí byl úplně bezvadný. Eva Samková, když jako umývá podlahu na Žofíně, to je pro mě krásný zážitek, dlouho na něj budu vzpomínat a nejenom já, to jako bylo vidět, jak štáb i lidi tady z Žofína si to jako užívali. Mám radost jako z fungování svazu. Ono, když člověk totiž točí notabene takovou jako odvážnou absurditu, jakou jsme točili my, a teď ji točí vlastně jako pro klienta, a ten klient je vlastně instituce, tak se to velmi snadno může rozbít, teď už to můžu prozradit, jako se to může rozbít, takže my si to vymyslíme a tvoříme to a teď do toho přijde nějaký funkcionář a řekne, jo, ale prosím vás, tam to trošičku jako míň a to slovo tam, je, to slovo tam neříkejte. A ještě, ať je tam vidět logo, že by začali najednou tohleto tlačit a to se vůbec nestalo.